Zdravíme tady všechny hokejové fanoušky a konečně jste se dočkali, protože tady máme východočeské derby mezi Hradcem Králové a Dynamem Pardubice a je tu se mnou Lukin opět. Ahoj Kubo, ahoj fanoušci, je to tady čtvrtfinále, jak Kuba říkal, a velmi vypjatý zápas. A před videem jsme se dohadovali, kdo bude hrát za Pardubice a Lukin prostě to musí odehrát za ně, takže já tady budu hrát za Luky Hradec Králové a když už jsme u toho Luky, jedná se vlastně o první východočeské derby, kdy se vlastně tady ty dva týmy potkali v historii v playoff. A ty si můžeš, Lukine, říct, jak se obom týmu vlastně daří v playoff v současné době, protože už odehrali, pokud se nepletu, dvě utkání v době, kdy my to natáčíme. Přesně tak, Kubo, odehrali se dvě utkání na půdě Pardubic, kde oba dva zápasy vyhrali Pardubice, ale těsně o jeden gól a v tom druhém zápase dokonce byl střelen gól 6 vteřin před koncem zápasu, Kubo. Vlastně tam byl odraz od betonu a pak krásná dorážka do prázdné brány. A jak doufáme, Lukine, v dnešním utkání naší predikce, to se budou lámat hokejky, bude tady hrubost, všechno Luky, bude to tvrdá hra a můžeme fanoušky ukázat, kdo je lepší tým v NHL 24, tady minimálně podnehodnocení a můžeme vidět, že Pardubice tady, Lukine, potvrzují roli favorita v dnešním utkání, minimálně co se týče útoku a obrany, golman vyrovnaný Roman Will a Lukáš Pařík. Pojďme se podívat, Luky, na samotné soupisky, aby jsme fanouškům ukázali, jaké formace jsme si připravili na dnešní východočeské derby. A já teda asi začnu, Lukine, v mém týmu, takže hlavní center bude Giorgio Estefan, potom Aleš Jergl, Okuliar, Kristof Lancet, Lukáš Pajer, Alex Tamáši a tady vidíme kapitána Jan Eberle. A co se týče tvého útoku Dynama Pardubice, co jsi na mě připravil? Přesně tak, Kubo. Připravil jsem si stejný složení, ve kterém Pardubice odehrály tyto zápasy. První lajna Páník, Sedlák, Hika, Zohorna, Radil, Kousal, Kaut, Musil, Paulovič a neméně známá čtvrtá lajna Vondráček, Poulíček a Mandát. Takže tady máš hodně hokejistů z NHL, Lukine, kteří už mají nějaké zkušenosti, takže na to se musím dávat pozor. Když přejdeme k obranným řadám, tak tady můžeme vidět v řadách Hradce Králové Graham McCormack, Jerem Blaine a potom Filip Pavlík, Ralf Freiberg, Bohumil Jank a nebo Tomáš Pavelka. Kubo, a tady na moji první obranou dvojici si musí dát pozor tvrdák David Musil a Petr Čerešňák, nadále druhá, Košťálek, Dvořák a třetí Hájek a Ondřej Vála. Ano, a ještě teda samozřejmě, Luky, nemohl tam dát ještě Libora Houtka, pokud se nepletu, ale jelikož má v realitě trest, tak ho vlastně zvolil, že bude mimo soupis. Přesně tak, ale jak už se bude odehrávat zápas v Hradci, tak už hrát bude moc. A teď se podíváme, kdo bude Luky hájit svatyni v řadách Hradce Králové a tady to nebude nikdo jiný než Lukáš Pařík, který bude v roli jedničky dneska, fantastický 22-letý golman, pokud se nepletu. A Luky v té řadě, kdo jiný než... Roman Will, ne, jako jak jinak, Kubo. Jak jinak, Roman Will a Lukáš Pařík, epický souboj golmanů. Luky, jdeme se do toho pustit, ale ještě teda, než se nám hra načte, tak aby jsme nebyli jenom u Dynama a vlastně Hradce, tak se odehrál také druhý vlastně playoff zápas mezi Spartou Praha a Tigris Liberce, kde došlo k takovému zranění, kde vlastně byl hit na Michala Moravčíka, spartianského obránce od... Oskara Flina, který za tento faul dostal 5minutový trest a samotný Jakub Voráček říkal, že tady ten faul byl hnusný, Lukine, a potom z toho nakonec vznikla ještě obrovská bitka, kde bylo vyloučeno asi dalších 5 hokejistů v obou řadách. Takže Luky, doufejme, že takovýhle průběh zápasu nebude následovat v dnešním utkání a ještě bys mohl vlastně fanoušky obohatit, jak se daří právě Spartě a Liberci. Kubo, jak jsi to načínal, Sparta vede vlastně na série 2-0 a teďka je čeká hodně těžký zápas, který se bude vlastně odehrávat už na liberecké půdě, takže Liberec bude možná mít větší podporu domácích a možná i větší šanci na výhru. Přesně tak. A ještě teda doplním, že Michal Moravčík pod tady tam vlastně zranění od Oskara Flina byl odvezen do nemocnice, ale od spartianského vedení klubu bylo naznačeno, Luky, že je mimo ohrožení života a jeho stav je stabilizovaný. Ale teď už jsme na ledě, Luky, v Pardubice aréně, HC Dynamo Pardubice proti Mountfield Hradec Králové a na úvodní vhazování tady proti sobě stane Giorgio Estefan proti kapitánu Dynama Lukáši Sedlákovi. A právě kapitán Dynama byl úspěšnější a už vyváží kotouč právě do útočného pásma, ale byl odzbrojen Bohumilem Jankem a teď Čerešňák se dostává do úniku a teď je tu Richard Páník a první střela, která prověřila golmana v řadách Hradce Králové Lukáše Paříka a teď Čerešňák naštěstí zlomil hokejku u kotouče Luky Jerem Blaine a ten to bere na sebe z dálky a Roman Will též přikryje kotouč do své lapačky a okamžitě rozehrává hru na své spoluhráče a teď Richard Páník se dostává do úniku a Lukáš Pařík přikryl kotouč. Perfektní zákrok, ale obrovský tlak Dynama, dvě hokejky zlomené na obou stranách, Luky. Co se sakra stalo? Kubo, nevím, já jenom vím, že jsem tam našel krásný pas vlastně na Páníka, který čekal na modrý a použil Pařík výborný zákrok.
Pařík výborný zákrok a Pardubice opět vyhrali další vhazování, takže na ty vhazování zatím máš opravdu krásnou bilanci. U kotouče teď Kristof Lavance, tady je pasná Jordana Pereta a Roman Will gól! Hradec vede 1-0, Jordan Peret. Pojďme se na to podívat, tam Roman Will, pokud se nepletu, měl trošku zakrytý výhled, možná ještě naražený do golmana, no já to nám nabídne režie. Já si myslím, že tam byl útočící hráč v brankovišti. Ano. Tady ten gól, fanoušci, napište nám, jestli byste ho uznali, protože tam možná Kristof Lavance, centr vlastně z Hradce Králové, byl v pozici, kdy byl s Romanem Willem, jak říkal Lukin, v tom jeho vlastně mezikruží, a tady ten vlastně gól by za nás asi platit neměl, ale... Škoda, že se nejde dát vzít coach challenge jako v realitě. Jo, bohužel Luky, třeba v NHL 30 tady tu možnost dostaneš u kotouče, teď jenom Graham McCormack atakovan Tomášem Zohornou a je tu první faul ze strany Pardubic. A možná mi to přišlo, že to bylo takový oboustranný tady hit, no vlastně od Tomáše Zohorny. To bylo náražení, nahrazení, ale sudí pískli úder loktem. A my se na to teď podíváme, protože režie nám nabídne opakovaný záběr tady toho nebezpečného hitu. A tak to je asi úplně jiný hit vlastně. Pak tam bylo zase dohraní na Tomáše Zohornu, uhrazení, ale sudí vlastně písknou vždycky jenom ten jeden a pak už... Musíme se koho poprat s tím, co je, a já se budu snažit vlastně tu tvoji přesilovku se snažit nějak vyexcelovat můj gól třeba. A u kotouče teď právě jenom Adam Musil, kterého atakuje Filip Pavlík, ale Musil se dostává do šance, ale lapačka Lukáše Paříka byla připravená, ale teď velice špatně jsem rozehrál, ale naštěstí pro mě teď Lukin opět fauloval a Hradec Králové bude hrát přesilovou hru 5-3 a u kotouče je teď právě Jesper, ten si proježdí do pásma opět, u kotouče Jesper a šťastný od modré prověřil Romana Vila, ale ten přikryl kotouč a bude se vhazovat Luky po levici tvého golmana. A začíná hra 5-3. Přesně tak, bo ti, co sledují tuhle tu sérii v realitě, tak ví, že v tomhle tom exceluje Hradec 5-3, ale teď se to odřelo pro Pardubice. Lukáš Radil, bezdůvodný podražení, vlastně chtěl ještě se zbavit nebo získat ten puk, aby vlastně ubíhali líp ty vteřinky v oslabení. A teď Martinka od prohrávazování a hrána od šťastného jenom zacinkala Lukine od vlastně spojnice tvého brankáře Romana Vila, ale naštěstí teď Martin Kout vybojoval kotouč pro tvého kejsty a vyváží kotouč do útočného pásma, ale tady byl připravený Lukáš Pařík, u kotouče teď Filip Pavlík a šťastný opět v útočném pásmu, ten si proježdí pořád šťastný, si stahuje šťastný, Roman Vila měl zakrytý výhled, ale i tak se mu podařilo Luky zasáhnout, u kotouče opět Martin Kout a tady Košťálek se žene dopředu proti němu Pavlík, Košťálek v šanci, Lukáš Pařík Luky zastavil útok Pardubic a podpořil své spoluhráče, teď je vyváží do útoku, opět u kotouče Pavlík, jeho střela ale v bezpečí Romana Vila, který možná z důvodu naražení se rozhodnul, že pozdrží hru. A teď uvidíme hit na Oliver Okuliar, pojďme se na to podívat, tady vlastně podražení tvojí bruslí. A hokejista tady Luky... Podříznuté šlachy a hotovo. No a vypadá to, že to bude jenom menší zranění, ale tam to bylo z toho důvodu, že ty jsi tam nějak lehnul a bruslí se tam nějak podseknul. Přesně tak. Ale Kubo, už se hraje 5-5. Tak ta přesilová hra bohužel nebyla využita z řad Hradce Králové, teď je tu Bohumil Jank, jeho střela, ale opět lapačka Romana Vila připravená, u kotouče teď Libor Hájek, Tomáš Hika a Richard Pánik se dostává do úniku, Pánikův nájezd, ale Lukáš Pařík má kotouč přikryt. Tam mi přišlo, že si trošku škobrtnul, pokud jsem se nepletl. Ne, tam jsem naznačil střelu, chtěl jsem jít ještě do nějaký kličky, ale ta klička se mi nevyvedla, takže jsem radši volil aspoň nějakou tu střelu na Paříka. Pardubic jim tady naskočila ta nejelitnější první formace útočná, Hradec Králové tam nasadil čtvrtou lineu v čele s Alexem Tamášem, u kotouče opět Filip Pavlík, tady chalupa, ale neprojel si přes válu. A teď opět se kotouč dostane do poddržení hokejistů z Dynama Pardubice, u kotouče Sedlák a ten byl trošku přidržen. Na kluky nemožná za cenu nedovoleného brání přidržen, ale sudí to nechávají plynout. Opět u kotouče chalupa, tento bere na sebe od modré a Roman Will dostal do masky, ale připsal si další zákrok a hokejisté z Hradce Králové. Opět tady možná podražení Luky, sudí to opět nechávají u kotouče. Teď jenom Tomáš Hika, ten se dostává do úniku, Hikova střela, ale Lukáš Pařík opět si připsal další fantastický zákrok. A 6 minutek před koncem první 20 minutovky je skóre příznivější pro hráče Luky z Hradce Králové, ale ta tvrdá hra tady Luky nevypadá to, že se stupňuje, je to tvrdost sama o sobě. A... Je to Kubo vidět, tady je ta velká rivalita, hlavně derby, hlavně ještě to čtvrtfinále, takže tady je o co hrát, to je úplně jiná liga než vlastně normální základní skupina. Přesně tak, krásně řečeno, Ralf Freibergs odjel do kabin, takže Hradec Králové už bude hrát oslabení, protože přišel o jednoho svých... A já přesilovku. Jo.
Jordan Pérez, tady faul, já si toho teda nejsem vědom, já jsem se soustředil vlastně na toho Ralfse Freiberce, takže pokud jsem fauloval já, tak se omlouvám všem fanouškům Hradce, protože máme tady i fanoušky Hradce jak Pardubic. Ale tady, Luky, to bylo podražení, teda pokud se nepletu, hity v zápase 4-2 ve prospěch vlastně Dynama Pardubice. Alex Tamáši tedy naskočil na tady to vhazování a začíná oslebení první pro Mountfield Hradec Králové. U kutouče opět Páník, Čerešňák tady musil. Krásný pas na Kousala, Kousal se dostává do úniku a je tu gól! Honza Mandát, Kubo, takzvaný kokainový král, dřívější příběh. Ale výborně tady posílá vlastně Pardubice do srovnaného stavu. Krásný odraz, Kubo. Mě úplně rozsudl ten jeho výraz. Co k tomu dodat, Luky, tady to bylo naprosto krásně vyřešený, jako bohužel tady jsem tomu zabránit nemohl a hlavně Lukáš Pařík, tady ten útok Dynama byl proveden naprosto krásně a myslím si, že Pardubice začaly trošku takovým pomalejším vlastně vstupem do utkání, ale s těma Luky odtíkávajícíma minutkama, které vlastně zbývají do konce první 20 minutovky, tak máš převahu jasnou ty. A já musím zapracovat na té hře v přesilovkách, protože tam se mi nedaří. Měl jsem přesilovku 5-3. Jestli jsem poslal 2-3 střely na tebe, tak je to hodně, Luky, a teď právě máš tu psychickou podporu, kterou můžeš vlastně využít k tomu, abys mi tam dal další góly za záda Lukáše Paříka. Naskočila ti tedy druhá útočná řada. Tomáš Zohorna tady na vhazování opět úspěšnější a Lukáš Pařík, fantastický zákrok do lapačky. Teď je tu jenom Jesper a opět Žeremblen se může hnát dopředu, ale nepřebrusil tady tu obranou řadu z Dynama u kotouče McCormack. Teď Kristof Lalance se pokusí projet do pásma, to se mu povedlo. Tady je Jesperova střela, Romanville, výborný zákrok, ale tady zase došlo k tvrdému hitu. Viděl jsem ho, Kubo. Žeremblen, vypadá to, že tady odjede druhý hokejista z řad Mountfieldu do kabin. Lukin už tady nebudu radši říkat, jak se raduje tady z tady toho hitu na Jerema Bléna a bohužel k Freibergsovi se přidává i tady další hráč z hokejistů z řad vlastně Mountfieldu a to je velice nemilá situace, protože budu Lukine muset po tady té základní hrací první třetině vymyslet nějaký nový plán, jak vymyslet nějaký recept na tvoji hru. Každopádně u kotouče Paulovič. A tady je fantastická, znovu krásná akce sehraná od zrad Dynama Pardubice. Ale naštěstí Lukáš Pařík byl připravený u kotouče Peret. A tady Jesper přebrusil Musila, ale nemá žádné parťáky, kterým by mohl nahrát. Takže to bere na sebe tu střela, ale fantasticky se opět Musil vrátil. A nám tady končí první 20-minutovka, která zatím nese skóre 1-1, takže je tu remíza, ale myslím si, že ten zápas Luky nabízí zatím všechno. Je to vidět, Kubo, že vlastně ty oba dva týmy za stavu 1-1 se soustředí jak na obranu, tak i na útok, protože vědí, že jeden gól může rozhodnout to, že vlastně prohrou zápas. Můžeme to vidět i vlastně na statistikách, 11-8 střely, seš na tom líp, se týče doba v útoku, tak taky. A já zatím jsem rád, že ta tvrdá hra Luky nefauly, není to tak hrozný, je tam ale asi 4 fauly, který se prostě písnout měli, jako zase sudí to nechávají asi volnější, tím, že to je to derby, Luky, ale... Alespoň, Kuba, je to na každou stranu volnější, není to žádný nadržování. Takže začíná druhá 20-minutovka, Estefan byl úspěšnější na vhazování, pardon, Luky Sedlák, teď jsem si to spletl, ale Estefan, Luky, co pak se děje? Ten faul se písne, ano, 5 minut, jde loktem. Kdybych to neříkal, tak se to nestane. Teď Giorgio Estefan. No, Luky, tak tady se hradecká naděje asi pomalu začíná, nechci házet flintu do žita, ale tady ten hit pětiminutovej trest, jednak fanoušci vědí, že tady ta přesilovka nekončí a Tomáš Zohorna se teď přesune na pozici toho centra, který se pokusí vyhrát tady to buly. U kotouče Graham McCormack a tady Alex Tamáši proti Sedlákovi. Tamáši si projíždí do pásma, pořád Tamáši, jeho střela Romanville, je to gól, Alex Tamáši prostřel Romanville, ale jak to tam prošlo, Luky, Graham McCormack asistence. Pokud se nepletu, tak Romanville šel do pokleku, ale ten kotouč asi podklous pak mezi betony, podíváme se na to, Kubo. Ano. Propad tam někde, ano. Já jsem, Luky, zrovna chtěl dodat, že tady byl vlastně souboj na rychlost mezi Lukášem Sedlákem a Alexem Tamášim a věděl jsem, že Sedláka prostě nepřebruslím, tak jsem si stáhnul ten forehand a tak krásnou střelou jsem překvapil jak tebe, tak i Romana Villa a Hradec se ujímá jednobrankové vedení v oslabení 5-4. Teď mám, Kubo, ještě 4,5 minutky na to ještě nějak odvrátit. Tak tady to jsem nečekal, takže navazování opět Lukáš Pajer a ten nebyl úspěšný u kotouče Martin Kaut, proti němu Young a tady výborně Pařík vypíchnul kotouč svojí hokejkou a teď nepřesná střela u kotouče Sedlák. Pořád Sedlák, tady hiková střela. Fantastický opět zákrok Lukáše Paříka, který se přemístil na svůj vzdálenější tyč. A teď se kotouč vrátí až před
hrdiny Luky, Dynama Pardubice Romana Vila, ale ten nebyl nucen zasahovat. U Kutouče opět teď kapitán Mountfieldu Eberle, ale teď tvrdá hra, sudí asi nechávají už ty fauly Luky nějak plynout. U Kutouče Filip Pavlík, nahrávka na Eberleho, ale ten se následně Kotouče zmocnil, ale Kousal ho dohral uhrazení a píská se faul Luky. 4 na 4. Aha, tak já jsem myslel, že to je za ten offside, ale tady asi za crosscheck nebo něco. Tady to by mělo být taky na 5 minut. Jestli pískne na Stefana Luky, je to tak. Máš ref. Aspoň zudí pískají vlastně rovným dílem. Přesně a tak. Teď teda Hradec taky okusí ještě chviličku hru 4 na 4, ale pak bude hrát přesunovou hru. A Zohorna tedy proti Pajerovi na vazování. Zohorna úspěšnější, u Kotouče Dvořák. Tady Jergl, tento ber na sebe, Roman Vil, fantastický zákrok, opět krásné přemístění tvého výborného golmana Romana Vila, u Kutouče opět Zohorna, tady je Richard Páník, jeho střela, výborný paříku v zákrok, ať jsem mačkal to rozehrání, tak to nešlo, nevím proč, každopádně se vhazuje po levici Lukáše Paříka a poslední minutky Luky odtikávají, střel v zápase 16-10, pokud jsem dobře viděl, a navazování opět Pajer proti Zohornovi, energie mých hokejistů je na špatné úrovni, ono se na ničemu divit, už mám 3 hokejisty mimo, ale Jergl se dostává do úniku, pořád Jergl, jeho střela Roman Vil, výborně vyšťouchnul Kotouč a teď už začíná dvouminutová přesilová hra ve prospěch hokejistů z Hradce Králové, u Kotouče opět Vála, Mechkormek ho výborně obral Kotouč a teď už jenom Filip Pavlík se dostává do úniku, Lukin tam má jenom Dvořák a Pavlík se dostává do úniku, Pavlík, Roman Vil, fantastické zákroky, na dvakrát zachytil a teď na druhou stranu drží tvou naději u Kotouče Zohorna. Pořád Tomáš Zohorna, uvidíme, co vymyslí tady centr z řad Dynama. Nakonec to byla střela mířená mezi betony, aby překvapil Lukáše Paříka a nám režie nabídne další hit na Filipa Pavlíka. Zase hokejista z Hradce. A to byl puk, Kubo. Střela pukem tady, to bylo od Tomáše Zohorny, ta střela, o které jsme mluvili. A Filip Pavlík, bohužel Luky, čtvrtý hokejista z Hradce do kabin. Bohužel a tentokrát ne mojí vinou. Teď jsem zvědavý, s kým jako budu hrát Luky v té poslední 20 minutovce plus ještě 13 minutek zbývá do konce druhé třetinky, u Kutouče opět Musil. Pardubice si drží útočné pásmo a teď už tedy jenom půl minutky přesilové hry ve prospěch Hradce Králové. Musil si stahuje na forehand a tady možná hákování, sudí to nechávají plynout a Kristof Lalancet si přebrusil košťálka. Lalancet jde na backhand, Lalancet, skvělý Roman Vil. No panečku, to je zápas, hra nahoru, dolů, úniky tady jsou, viděli jsme Páník ještě, únik od Richarda Páníka, ale skvělý golmani na ty nájezdy Luky dneska exceluje, jak Roman Vil, tak Lukáš Pařík. Přesně tak, tady si to vlastně musí užívat jak pardubiští, tak hradeští hráči, protože jak říkáš, akce, hra, nahoru, dolů a málem je vlastní gól. Tak teď jsem Luky nemálem tady vyskočil ze židle, protože Roman Vil teď trošku zažartoval, ale tady bohužel Luky zbytečný faul z mojí strany a Lukáš Radil teď se ocitl v postavení mimo hru. Já jsem se tady nechal ulíst a složil jsem Romana Vila k ledu. A tady to je zbytečný faul, jestli nějaký faul je zbytečný v dnešním utkání, tak to je právě tady hit od Matěje Chalupy na Romana Vila, že nám ho teď nabídne. Ale že se složil pěkně Luky. Ano, ale za 2 minuty, což u tebe, pro tebe může být to, že já můžu srovnat. A takže, jak říkáš, je to jenom výhoda pro Dynamo Pardubice a teď bohužel, kdybyste nevyhrali v hazování, u Kutouče Kaut ten přišel o puk, ale Kaut se ho rychle zmocnil a krásnou střelou do horního růžku Paříkovy branky se snažil překvapit hradeckého golmana, ale to se mu nepovedlo, u Kutouče jenom kapitán Lukáš Sedlák. Ten dostal hit vlastně, u Kutouče jenom Tomáš Hika, je tu znovu přečíslení Sedlák u Kutouče. Výborně se vrátil Okuliar, opět Kaut na modré, Hájek zkouší se hrát střeleckou pozici. Fantastický zákrok od vlastně šťastného, opět Hájek. Tady je Tomáš Hika, na modré si tady žádá Sedlák o nahrávku, ale ještě přenechával Zohornovi. Ale tady ta šance Dynama ještě pokračuje, protože pořád Hika v šanci, fantastický Lukáš Pařík, ještě moc zbrojí, já už nemám Luky ne s kým hrát v té obraně. A není to gol, Kubo. Luky ne, to musíš proměnit, to není možný, Kutouče Sedlák, Hájek. Pardubice mají obrovský tlak na ledě, to není možný, Bohumil Jank ani nevyhodí ten Kotouč, ale teď se mu to může povíst. Ne, Luky mě tam zahákoval, hra se prostě nedostane pryč se brného pásma, hrát se u Kutouče šťastný a ten už naštěstí umožnil jednomu dvěma hokejistům, aby mohli prostřídat do Kotouče. Hájek tady Zohorna, ten jde do úniku, ale nemá energii, gól! Tomáš Hika, Kubo, je srovnáno tady, co se stalo vlastně v tým obraném pásmu, totální decimace, ale výborné obrané zákroky a i Filipa, nebo i Paříka. Tady Lukine, jak jsi to říkal, bylo otázkou času, než Pardubice zasunou Kotouč za hvězdu Luky dnešního utkání Mountfieldu Lukáše Paříka.
ale bránili jsme se tam asi 5-6 minut v kuse obrané zákroky, hokejisti měli nula energie, už sotva stali na bruslích, ale i tam kluky zasloužené vyrovnání, ten tlak byl naprosto fantastický, ale obraná hra Mountfield na to, že jim chybí 4 hokejisté, tak zahrali fantasticky tady to oslabení a skóre je ovšem 2-2 u kotouče Páník a je to goal. Pozor, tak Pardubice se ujímají vedení, Richard Páník, skóre je 3-2, slovenská posila Luky Střince, pokud se nepletu, si teď připsala další gol, asistence kapitán Pardubic Lukáš Sedlák a David Musil. Třeba backhandem, tady vlastně Mountfield byl dezorientovaný v obraném pásmu pod tady tom fantastickým tlaku, který Pardubice předvedli, když střelili svůj druhý gól. Ano, my se můžeme jenom dívat na tu radost hokejistů z Dynama a hlavně fanoušků Hledišti, kteří teď skandují jména Richarda Páníka a Sedláka, protože víme, že pardubičtí fanoušci umí Lukine pořádně podpořit svůj tým. Jsi tak, Jakubo, vidíš, že jsi se ještě nevoklepal vlastně z toho druhého gólu a hned padl třetí. Tady si myslím, že teď asi jediný, co přeješ, aby se skončila tady ta třetina, aby si s kapkou odpočal a nějak promyslel, jak na mě půjdeš dál. Každopádně Jordan Peret vybojoval kotouč, přebruslil si musel na pořád Peretová střela a tady škoda, že se Kristof Lancet nedostal k nějaké dorážce u kotouče, jenom Vondráček, tady opět Jordan Peret fantasticky teď byl dohran uhrazení, ale je to za cenu faulu a Mountfieldu začíná 5minutová hra v přesilovce za tady ten hit právě na Jordana Pereta. A Pardubice jim již druhý hokejista odjíždí za tvrdý hit na 5 minut. Bylo to naražení nahrazení. Tomáš Vondráček. A Lukin se taky nechal ulíst. Každopádně tady musí Mountfield vyrovnat, protože mají ještě minutku a půl hru v přesilovce v tady té třetince. Romanville teď přikryl kotouč do lapačky, ale okamžitě hledá válu. Pardubice budou chtít ještě v těch zbývajících sekundách druhé třetinky dát nějaký ten gol do kabin, ale uvidíme, jestli se jim to povede, ale teď drží útočné pásmo, Radil si obkružuje branku, fantastický Paříků zákrok, střela mířena na bližší tyč, branky vlastně Lukáše Paříka, ale nebyla přesná u kotouče Čerešňák, jeho střela, tady možná tyčka Luky, pokud se nepletu, a kdyby měl Pavlík energii, tak by přebruslil Musila, ale to se mu nepovede, Pavlík ještě zkouší mezi betony a je tu konec druhé 20 minutovky, no Pardubice vlastně se ujali vedení a vedou 3-2. Přesně tak, jak říkáš, ale ten hokej je stále vyrovnaný. Podíváme se na statistiky střely 23-19, osobní souboje. Akorát, kde jsem kapku lepší, je to v hazování, ale jinak si myslím, že vyrovnaný jako zápas. A to doba v útoku. Pane jo, o 3 minuty víc, to už je co říct, to byl ten fantastický tlak, kde si myslím, že fanoušci se museli drásat zuby, jestli tam ten kotouč dostaneš. Jdeme na poslední třetinu, která, jak doufáme, rozhodne. Tady vidíme fanoušky z Dynama, ale i z Hradce, kteří teď budou podporovat vlastně své svěřence na ledě, protože mají přesilovou hru 3 minuty a 38 vteřin a mají Luky ještě celou 20 minutovku na to, aby vyrovnali tento zápas. Po případě ho poslat do nějakého prodloužení nebo nájezdu. U kotouče jenom Čerešňák, tady je nahrávka na válu, opět Musil. McCormack ho nezastavil a fantasticky teď Lukáš Pajer slisoval toho útočníka a Jergl se může hrát dopředu. Tady je Kristof Lalancet, ten ještě přenechává, tady Jerglova střela, fantastický Romanville. Tak teď to bylo velice dobře sehrané od hokejistů z Mountfieldu, ale Lukin vrací tvrdou hru. U kotouče Luky jenom Kristof Lalancet, jeho střela, Romanville přikryje kotouč a rozhodne se, že nebude vlastně vyzývat své parťáky nějakou nahrávkou a bude se tedy vhazovat po levici tvého golmana. Navhazování tedy Tomáš Zohorna, střelec druhého gólu Pardubic a Kristof Lalancet, druhý hlavní center v řadách Mountfieldu. U kotouče jenom Dvořák, tady Tomáš Zohorna, ten nabírá znovu obrovskou rychlost podél levého hrazení a tady McCormack selhal a Martin Kaut mohl zakončit zkoušel opět. Zkoušel jsem něco jiného. Vlastně útočil se na tento i třetí gol, taky backhandová střela akorát na druhou stranu a fantastický zákrok Lukáše Paříka. Jak zatím hodnotíš brankář na obou stranách? Kubo, je to vidět, že oba dva týmy si vybrali jednoznačně ty jedničky a zatím tuto práci odvádí jak jinak než na jedničku. A teď Romanville znovu exceluje na dvakrát zákrok, ale teď může opět se Pardubice se můžou hnat dopředu, teď Zohorna možná trefil tyčku, pokud se nepletu, ale Dvořák teď jde ten kotouč a nám bude končit i hra v přesilovce pro hokejisty z Mountfieldu. Teď McCormack proti Zohornovi, Zohornova střela končí v síti, no jak to tam prošlo? Teď se fanoušci Hradce drásají, Luky, jsou smutní, ale za to fanoušci Dynama. No tak tady ta střela Tomáše Zohorny, tak ta neměla chybu. Já sám si nejsem vědom, jak to tam poslal. Byla v umelice. Kubo, nejen, že padají u nás góly v oslabení i v přesilovkách,
ale i základní hrací době, takže my jsme takový tři v jednom. Jo, přesně tak, jak ve všem, jak říkáš. Každopádně Tomáš Zohorna, tady jsem nečekal, že budeš palit, já jsem si myslel, že půjdeš dopředu. Právě se ti tam zjížděl ještě Lukáš Sedla, který už si žádal o nahrávku, ale bohužel ty jsi volil tady tu krásnou střelu a zasunul si kotouč za mého brankáře. U kotouče opět jenom Košťálek. A tady už Luky budou muset vymyslet nějakou jinou taktiku, protože přece jenom rozdíl dvou branek to už něco znamená. Máš ještě 15 minut, takže to je velice reálné, že můžeš třeba ještě vyrovnat. Kotouče jenom Bohumil Jank, tady šťastný, ale už je vidět, že nemám tu energii, těho hokejisti na tom ledě chybí. A sebemenší chybička, špatná nahrávka může vlastně vyústit v to, že se bude jednat o zakázané uvolnění Luky. Je to anebo, právě teď. Jo, jako právě teď. Takže hra se tedy vrátí před Lukáše Paříka. Já se pojďme na moje formace, které jako... Nejsou zase tak špatně. Nejsou zase tak unavený, ale prostě už je vidět Luky, že třeba Bohumil Jank hraje ve dvou obranných řadách a to mi úplně nehraje do karet teď. Jergo chtěl srazit Musila, ale Musil srazil jeho. U kotouče Čerešňák. Na modré opět Musil. Uvidíme, jestli Musil něco vymyslí. Tady Hikova střela trefila jenom šťastného do brusle. Hokejistům z Mountfieldu se podařilo vyhodit kotouč. Takže hra se vlastně vrátila do obraného pásma Dynama Pardubice. Opět Tomáš Zohorna proti němu Chalupa. Tady to může být znovu nebezpečný útok. Martin Kauce dostává do úniku. Teď hledá krásným pasem Hájka. Lukáš Pařík přikryje kotouč. A už si myslím, že jde do tvojího. Já už, jestli jsi všimnul, nemám tolik možností, jak se dostat do nějakého pásma. Když už tam dojedu, tak vlastně energie na nulové úrovni, nemám moc možností, jak zakončit. Hokejisté mi nestačí vlastně dobruslovat a to ti může hrát Lukne do karet. Teď každopádně hit mezi Pavelkou a Radilem a je tu gól od Martina Kauta, který zasunul kotouč za Lukáše Paříka a připsal se též na listinu střelců z rad Dynama Pardubice. Lukne krásný gól, asistence Lukáš Radil. Krásný Kubo, tam jsem si říkal, že vystřelím, ale ještě jsem tam viděl Martina Kauta osamoceného, takřka na červené čáře brankové, tak jsem mu to tam vyslal, krosová nahrávka. Úspěšná. Doufám, že tě ještě trošku znemožním ten řeknu, jednoznačný výsledek, protože tři góly už rozdíl jsou 10 minut do konce. Ještě bych řekl, že to furt je hodně času, ale bohužel s mojí energií a psychickou Lukine morálkou rozpoložením už asi nebudu mít moc možností, protože Libor Hájek znovu dává další gól ve prospěch Dynama Pardubice. A jak se ten zápas zdal takový vyrovnaný po první 20 minutovce, tak teď to vypadá, že Dynamo Pardubice vlastně na domácím ledě ve své aréně, Pardubice Arena, Luky excelují a využívají teď každou šanci a Mountfield už se veze, Luky. Přesně tak. A třeba nějak změna golmana, timeout, ještě třeba ti může pomoct něco takového. Potřebuji Lukine teď dát gól, abych vlastně dopřál trošku nějakou tu psychickou pohodu mému týmu. U kotouče opět Lukáš Radil, Pavelka a takové Radila, tady Zohorna, Hájek. Teď u kotouče Filip Pavlík, Jesper. A tady ten kotouč se odstne až u Romana Vila a kotouč tedy odcinkal na další icing 8 minut do konce. A teď říkal vlastně změna golmana, já Paříkovi věřím, tady ty goly nejsou jeho chyby. Nebo aspoň timeout. Pařík odchytal, ano, timeout dám Lukin, až bude další přerušení. Pařík odchytal fantastické utkání a u kotouče teď jenom Hika a teď fantastický zákrok opět Lukáše Paříka. Teď je to jenom Jesper bez energie, s kým mám hrát? S kým mám hrát, Lukine? U kotouče Vála. Vála si trošku kotouč stáhnul za branku vlastně Lukáše Paříka, teď je tu Filip Pavelka. Ale to gólko vlastní. Vlastní. Takže Richard Páník po druhé v tomto zápase. Tak to je trošku není možné. Kuriozita. Richard Páník byl označen za střelce gólu, ale tady... To je něco jako v minulém zápase, kde si vlastně dal Pařík vlastně. Ano, ale teď vlastně viděl jsi tam ten... Tam mi to přišlo, že fakt to byl... Ano, obránce. Obránce možná. Bohumil Jank, myslím, že tam zrovna byl. A došlo tam Lukine k tomu, že... To opravdu asi byl vlastní gol, ale to my už se nedozvíme. To fanoušci můžete posoudit vy, kotouče jenom Pavelka. Ten se dostává do úniku, teď Sedlák tady zdecimoval právě Kristofa Lanceta a Čerešňák se opět může hnat dopředu. Pavelka nemůže do pásma, protože Lukin slisoval dva hráče z Mountfieldu. Tak už běžte pryč, ať tam můžu vjet. A teď by se měl... Pust! Jo. A automaticky vyměněný golman Lukine. Takže Pařík je pryč, já jsem ho nevměnil a hlavním teda golmanem v řadách Hradce Králové bude golman Laurikainen. Teď je tu jenom Dvořák, Musil. Musil, uvidíme, jestli něco vymyslí, teď je tu. Gól a David Musil, Kubo. A ani výměna Paříka nepomohla. Kterého jsem ani já neodvolal, fanoušci, já jsem ho neodvolal, nechtěl jsem ho odvolat a golman Ed Laurikainen vlastně inkasoval první gól od Davida Musila a jeho bratr Adam Musil se podílel na asistenci tedy. A Laurikainen se vlastně ani nehnul a přispěl jenom k tomu, že Pardubice v té třetí třetince
Luky začaly hrát úplně jiný hokej, ale myslím si, že se shodneme na tom, že je vidět, že ty formace Lukyny asi teda zažádám o timeout, pokud dovolíš. Ano, určitě. A i když už se na skóre nic nezmění, tak bych byl rád, abych ještě třeba nějaký ten gól vlastně dal, snížil na 8-3, bylo by to fantastický. Každopádně u kotouče Adam musel přenechávat Davidu Musilovi, teď je tu jenom Martin Kaut, jeho střela, Lauri Kainen přikryje kotouč. Ale už je to vidět, že tu třetí třetinu hráči sotva stojí na bruslích, už se jim prostě nedaří. Jakubo zná to, že vlastně má 4 nebo 5 hráčů vlastně v kabinách, takže hraješ takřka na 3,5 formace, nebo na 3 formace, takže to je o to těžší. 4 hokejisti zranění, jeden vlastně 5-minutový trest, každopádně Pardubice vyhrali tady to vazování u kotouče Graham McCormack, tady opět se pokusí McCormack něco vymyslet, tady Jergl, tady přenechávka na Okuliara, tomu utekl kotouč od brusle a Adam Musil teď v obraně zahrál tady ten vlastně, tady to zahrál fantastický Pajer, už se ani tady ten kotouč nedojede, pořád Pajer, tady je nahrávka, nekončí na hokejce Lancet a tady ještě McCormackova střela, Romanville zdecimoval tady tu dělovku od hlavního obránce z řad Mountfield Hradec Králové Jergl a tady ten kotouč už dojede jenom Martin Kaut, přenechám Musilovi, ten se ještě dostal do úniku. 0,4 vteřin. Tak takovouhle decimaci si nepamatuju, že bys mi někdy na ledě rozdal. Kdo pak byl vlastně, jo, Adam Musil, no vidíš, tak se teď podíl na gólu jeho bratr David Musil a teď Adam Musil sám Luky, se to otočilo. Adam Musil 0,4 vteřiny před koncem rozhodnul tento zápas. A fanoušci, vy vlastně v době, kdy vyjde tady to video, tak vy už víte, jak dopadl tady ten třetí zápas. I čtvrtý. Takže buď vyhráli Pardubice, anebo Pardubice zase budou hrát domů ještě. Takže uvidíme. Ale jestli to dopadne takhle, tak to Luky se budou asi fanoušci na stadionu. No, každopádně je tu konec dnešního východočeského derby v našem podání, ve kterém tedy vzešel jako vítěz. Já, Lukin, ale Kubo, ty první dvě třetiny byly absolutně vyrovnaný, absolutně. Do té třetí třetiny tam ti zasáhlo to, že už vlastně ty 4-5 hráčů v kabinách, jak jsme už říkali, tím pádem je větší únava, pomalejší bruslení, za to nemůžeš ty, no. Za to nemůžu, já jsem tam nechal všechno, co jsem mohl, pak už to bylo, co střel de facto, ta byla gólová, hokejisté stále sotva na bruslích, každopádně Lukita je hokej, skóre tedy 9-2 ve prospěch Dynama Pardubice, třetí hvězda Tomáš Zohorna, střely 34-24, já si myslím, Lukine, že zápas teda se docela vyvedl, to samozřejmě musí rozhodnout fanoušci. Přesně tak, Kubo, a nemám co asi už takovej nepomoc, že by v extralize padlo. Jsem z toho rozhozený. Každopádně fanoušci, my vám teď děkujeme za vaši krásnou podporu a pokud nás ještě neodebíráte a chcete se přidat do naší počátečské rodinky, tak budeme rádi, když zanecháte odběr, napíšete nám, jak se vám video líbilo, zanecháte palec nahoru, protože vaše podpora pro nás strašně moc znamená a teď už se mějte fantasticky a mějte krásný zbytek dne, tak ahoj.